Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši vzácní hosté, biskupové Timotej a biskup Metoděj. Jsou to biskupové byzantského katolického patriarchátu a já je tady vítám. A samozřejmě vedle mě sedí Vladimír Kapal. Vladimíre, dobrý večer. Dobrý večer, vážení páni biskupové, slyšíme se? Požehnaný večer, páni biskupové. Děkujeme. Děkujeme moc. Tak já bych začal hned. Dám slovo, ano. Tím tématem nedávno monsignor Piťha v chrámu svatého Víta měl kázání, ve kterém upozorňoval věřící přítomné na velké nebezpečí Istanbulské úmluvy a co by to znamenalo pro náš národ, pro naše lidi, pro naše rodiče, pro naše děti. My už jsme spolu o tomto hovořili, ještě se k tomu vrátíme, ale mě zarazila ta reakce především takzvaného ženského lobby. České ženské lobby. České ženské lobby, které sdružuje asi 30 neziskovek, některé z nich jsou placeny dokonce z norských fondů i od Sereše. Pánové, co jste říkali vy na to trestní oznámení nejenom na monsignora Piťhu, ale i na kardinála Duku, který se samozřejmě pana Piťhy zastal? Tak mě by zajímal váš názor na to, co se to tady vůbec děje. Slyšíme se? Tak a já tady neslyším. Pánové, já bych se možná začal tým, že by som vyjadril svoju vďačnosť živému Bohu za to, že monsignor Piťha povedal to, čo povedal. Aj spôsob, akým to povedal. Bolo v tom cítiť rozvahu človeka, 80-ročného človeka, profesora, kandidáta vied, povedal slova na svojom mieste. To, že bola na ne reakcia taká, aká bola, považujem za úplne prirodzené. Pretože v Evanjelium Ježiša Krista každého kresťana, o to viac kňaza, biskupa, upozorňuje na jednu dôležitú vec. Ježiš povedal, ak mňa prenasledovali, aj vás budú prenasledovali. Za pravdu musí byť prenasledovaný a nie je možná iná varianta. Pavol v jednom liste svojmu učeníkovi povedal, veď všetci, čo chcú žiť nábože v Kristovi Ježišovi, budú prenasledovaní. Ale zlí ľudia a zvodcovia budú spieť k horšiemu, budú strhávať do bludu a sami budú blúdiť. To je možno ako taký úvod k tomu, že aký je môj postoj. To znamená, reakcia nepriateľov pravdy, reakcia liberálnych zložiek, ktoré majú skutočne militantný charakter, je v podstate prirodzená. Oni ani inak reagovať nemôžu, pretože oni nemajú morálne princípy, ktoré hlásal Kristus. Oni nemajú zmysel pre slobodu, pravdu a spravodlivosť. A teraz sa už vrátim k Istanbulskému dohovoru a k tým neziskovým organizáciám. Istanbulský dohovor totižto zabezpečuje vznik nadnárodnej inštitúcie, ktoré sa nazýva Grévio. A neodmysliteľnou súčasťou tejto organizácie majú byť práve neziskové organizácie. Tieto by mali dohliadať na dodržiavanie Istanbulskej úmluvy práve na teritóriu nezávislých štátov. To znamená, existuje tu akýsi nadnárodný inštitút Grévio, a potom tu existujú nezávislé neziskové organizácie, ktoré budú šmejdiť ako po celej Českej republike a mali by skúmať, do akej miery štátne zložky, to znamená administratívne štruktúry, bezpečnostné zložky, no hlavne rodiny, akým spôsobom dodržiavajú túto Istanbulskú zmluvu. Signor Piťha, podstatou to nie je len nejaká ochrana žien proti násiliu, pretože to už je zabezpečené súčasným zákonodárstvom a nemá zmysel niečo k tomu iné dodávať. A to je zreteľné a jasné. Stačí si pozrieť trestný zákonník. Ale tu ide o niečo úplne iné.
tu ide o to vytvoriť na území každého štátu, ktorý ratifikuje túto istanbulskú zmluvu, istý systém, totalitný systém, ktorý bude kontrolovať každú jednu rodinu. A tento systém bude potom nahlasovať nielen nadnárodnému úradu, ale aj sociálnym službám konkrétne rodiny, konkrétne prípady. A bude dochádzať potom k odoberaniu detí. To, čo spomínal monsignor Piťha. To znamená, to je zjavný dokument, ktorý svedčí o konkrétnych veciach, ktoré sa dejú v zahraničí. Ak na dnešný deň tieto neziskové organizácie zareagovali tak, prakticky nám ukázali, čo by robili v prípade, keby už Istanbulská úmluva bola ratifikovaná. Čo by robili voči konkrétnym rodinám, konkrétnym verejným činiteľom, čo by robili proti konkrétnym ľuďom v administratívnych štruktúrach, postavili za rodiny, ktoré by boli ochotné hájiť rodinu so všetkými jej jasnými princípmi spolunažívania, verného spolunažívania muža a ženy, výchovy detí. Boli to v podstate zložky podobné ako SS alebo niečo iné, alebo KGB. Boli by presne kontrolnými orgánmi, ktoré by donášali a potom by už boli iné výkonné orgány siete juvenilnej justície alebo iných tzv. Antidiskriminačných súdov, ktoré by už sa postarali o to, aby ľudia skutočne mlčali. Ak dnes monsignor Piťha je prenasledovaný za to, že povedal pravdu, ja sa len teším a mám z toho radosť. Pretože môže sa ukázať, kto v štruktúre katolíckej cirkvi skutočne stojí za Kristom, bojuje za pravdu a je vystaviť svoj život istému nebezpečenstvu, ako to urobil monsignor Piťha, ako to potom následne urobil kardinál Duka, tým, že sa ho zastal a súhlasil s jeho slovami. Alebo kto sa zachová tak podlo a tak bezbožne, ako to urobil Halík. Skutočne sa z toho teším a vôbec ma nedesí, že tieto neziskové organizácie takto zareagovali. Muselo sa ukázať, čoho sú schopní. To znamená, každý na dnešný deň v Českej republike už si môže byť istý. Toto sú metódy, toto sú praktiky tzv. Liberálnych kruhov, ktoré bojujú za rovnoprávnosť, ktoré bojujú za tolerantnosť, ktoré bojujú za princíp znášanlivosti. Tak tu prakticky vidíme, aký typ znášanlivosti oni presadzujú. No, říká se, po ovoci je poznáte. Jejich argumentace, když jsem se dívala na stránky České ženské lobby, tak samozřejmě oni se tam obhajují, že jim jde jenom a jenom o to násilí domácí a tak dále, které se týká i třeba mužů, protože i v některém procentu jsou i muži vlastně ohrožení. Takže oni samozřejmě to berou tak povrchně, aby se lidé skutečně nedozvěděli, o co v podstatě tady jde. Je to velice povrchní přístup, kterým mávají. A pana profesora Piťhu obvinují z toho, že šíří poplašnou zprávu. Lže. A že neříká pravdu, ale oni skutečně to tak zabalí. A vzhledem tomu, že tady v současné době lidi nemají relevantní informace z mainstreamu, tak oni jim i třeba věří. Já jsem byla překvapená některými reakcemi skutečně. I třeba reakcemi, kdy dotyčný člověk mluvil o tom, že musel přikázat z chrámu svatého Víta, to bylo 28. září na svatého Václava, že musel odejít z toho kázání monsignora Piťhy. Byla jsem docela překvapená, že vůbec se lidé mohou takhle přemýšlet, přitom to byl člověk, který údajně má děti. Tak jenom pro dokreslení, že lidé opravdu naprosto nejsou ve obraze. A jenom bych se vás, paní biskupové, zeptal, co říkáte tomu. Za prvé, že ta česká ženská lobby, jedná se tedy o ženy, o matky, které mají, a je to tak přírodou dané, největší vztah ke svým dětem, takže oni brání a obhajují něco tak zrůdného, jako je Istanbulská úmluva.
Jak by se ohodnotili, pánové, tento, pro mě je to zásadní fakt, že se tak ozvaly právě ženy? Tak já si myslím, že to je také pochopitelné, protože ďábel je lhář a vrah a v nás je starý člověk, to ložisko zla, a ďábel, pokud člověk není obrácený, nevěří v Ježíše, tak ďábel ho lehko podvede. Takže já si myslím, že hodně žen z toho lobby nejen kvůli penězům, ale kvůli tomu, že opravdu je podvedeno a je ve lži. Mě je jich prakticky líto, že oni vlastně si kopou vlastní hrob a budou to oni, kterým nakonec vlastně nejvíce ublíží. Já bych ještě k tomu dodal, že mě velmi jako potěšilo to jednoznačné postavení se kardinála Duky za pana profesora Pidhy, a také on zdůraznil znovu, že on jako předseda ČBK, to znamená České biskupské konference, jednoznačně stojí za panem profesorem i za prohlášením České biskupské konference, že jsou proti Istanbulské úmluvě, že ona je opravdu protikřesťanská, zavádí genderní ideologii a všechny ty zločiny, o kterých mluvil pan profesor. No a také mě velmi jako pozbudil dopis pana Václava Klause, bývalého prezidenta, který pozbudil pana profesora do toho takovéto boje. A co se týká té lži, že obviní ze lži, tak možná vás to pozbudí, ale v Písmu svatém, to je Evangelium od Matouše v 5. hlavě, je napsáno, pán Ježíš říká: blaze vám, když vás budou tupit a pronásledovat a lživě mluvit proti vám všecko zlé kvůli mně. Radujte se a jásejte, protože máte hojnou odměnu v nebesích. Stejně pronásledovali i proroky, kteří byli před vámi. A opravdu v této chvíli oni lživě a všecko zlé mluví o panu profesorovi a těm, kteří se jako zastávají těchto božích i přirozených zákonů, tak vlastně se zastávají Krista a trpí pro Krista ty, kteří vlastně jsou teďka denohenestováni, protože jsou na straně pana profesora. Pokud by se mohl ještě na margo těch ženských organizací zareagovat, musíme si uvědomit, že vždycky, keď se presadzují takéto totalitné věci, robí se to pod rúškom dobra. A takzvané hlásania ochrany práva alebo něčeho podobného. Ale na druhé straně musíme si být vědomi i toho, že tu jde o zdrvující informační a ideologickou vojnu. A to, že ty ženy zareagovali tak, jako zareagovali, len dôkazom nastoľovania totalitného systému. A já by som len rád zacitoval to, čo povedal pán Ovčáček, praktický hovorca na pana prezidenta Zemana, na margo vlastně toho trestného stíhania. A je to výstižné. Nejde jen o to, že tím bylo varování potvrzeno, ale co důležitější, plně se ukázalo, že se novodobá totalita pokouší zapustit kořeny. Je tomu 29 let od pádu komunismu. Po období v skutku svobodném vylézají na povrch nové izmy, ideologické, netolerantní, nepřipouštějící jakoukoliv diskuzi, zakazující, kárající a trestající názorově odlišné. Ideologie genderismu a jí podobné totiž nepřipouští žádnou svobodnou diskuzi. Jsou fundamentální a osobují se právo na jediný výklad, na jedinou pravdu. No a k tomu ťažko něco dodat. Jako je to plně pravdivé, ale je to na doplnění vlastně toho takzvaného trestného stíhání. Já bych ještě dodal, páni biskupové, i vám, vážení posluchači,
že pokud si se člověk začte do Istanbulské úmluvy, tak v té první části se opravdu hovoří o zabránění násilí v rodinách, a to nejenom na ženách a dětech, ale jak říkala Soňa, i na mužích, protože i takové případy jsou. Ale potom, když to pokračuje dále, tak tam je do toho docela umně a skrytě zakomponováno přesně to, co zkušebně už provádí například v Norsku Barnevernet, co ve Finsku dělají tyto úřady. A hlavně bych rád připomněl to už, co jste tady zmiňovali, a to je to, já to řeknu tak, jak to cítím, fašizující nastolení práva, výkonu práva nevoleným, nestátním, nikým nekontrolovaným organizacím, jako je Grévio, které bude si zřizovat vůči tomu neziskovky. A tyto neziskovky, u kterých nemá nikdo žádný, řekl bych, žádnou jistotu, že tam budou pracovat opravdu fundovaní, vzdělaní lidé v tomto projektu, v tomto případě, tak že tito lidé budou mít právo větší, než má státní policie, vcházet do domů, do domovů, do domů, bytů lidí, aniž by lidé se mohli tomu bránit nebo je tam nepustit pod vysokými pokutami. A toto je podle mého názoru přesně ten systém, který za okupace provádělo gestapo. Zeptal bych se na váš názor, jestli to cítíte podobně, nebo jestli jsem až příliš tvrdý. Tak určitě vyjadrili jste podstatu, že vlastně jde tu o vytvoření diktátorského systému, který bude používat reálné struktury, například neziskových organizací, které budou zavádzať a vtěľovat tuto totalitu, o které hovoril monsignor Piďha. Tie slova ani vaše, ani monsignora Piďhu nie sú prehnané. A teraz poukážem na některé veci. Ako ta nezisková organizácia ženská tvrdí, že tie slova sú premrštené, zavádzajúce a ide o šírenie falošnej informácie. Ja by som len uviedol pre posluchačov Slobodného rádia niekoľko dokumentov, ktoré svedčia o tom, že slova ani vaše, pán Kapala, ani monsignora Piďhu nie sú prehnané. Jeden z dokumentov je Štandardy pre sexuálnu výchovu v Európe, ktorý je vydaný organizáciou pre ochranu zdravia. Je to medzinárodná organizácia. Potom sú to dva dokumenty, sú to rezolúcie 1728 a rezolúcia 1948. Sú z roku 2010 a 2013, to znamená, sú nedávno vydané tie dokumenty Rady Európy. Ďalším dokumentom, pomerne novým, z marca tohto roku, to sú, by som povedal, medzinárodné ako technické princípy pre sexuálnu výchovu, ktoré vydalo UNESCO. A potom je to dokument, ktorý tzv. Nie je právne záväzný, ale má ideologický charakter, to sú jogiakárske princípy. Keď si človek podrobne preštuduje tieto dokumenty a preštuduje si LGBTI agendu v Európskej únii, zistí, že od 90. rokov je séria desiatok dokumentov, ktoré pojednávajú o tzv. Genderovej rovnosti. Lenže pojednávajú v takom duchu, že tu zavádzajú prakticky homosexuálnu diktatúru, ktorá bude brať deti. Na dnešný deň, keď si človek prečíta ten nový dokument UNESCO ohľadom sexuálnej výchovy, zistí, že už od 5 rokov v materských škôlkach deti majú byť vedené k tomu, aby poznali, čo je to homosexualita, vedeli, ako ju praktikovať a aby sa nimi stali. Povedzte mi, či toto nie je totalitný systém, ktorý má ideologický charakter a zavádza tú novú totalitárnu ideológiu proti vôli rodičov, ktorí tieto veci nechcú. Rezolúcia 1948. Keď si zoberiem jej originálny text v angličtine, priamo sa tam hovorí v 9. bode o tom, že
vlastne sa majú vytvoriť sociálne štruktúry pre starostlivosť o inak orientovaných ľudí. Majú sa vytvoriť zákonodárne podmienky preto, aby títo ľudia nielen boli chránení, ale privilegovaní. Potom sa má zmeniť trestná legislatíva a nielen to. Potom má dôjsť k rekvalifikácii policajných zložiek, vojenských zložiek, zložiek v oblasti medicíny, ktorí majú mať prakticky homosexuálne cítenie. Nie len to, má byť vytvorený mechanizmus, ktorý má zbierať informácie o tzv. O prípadoch diskriminácie LGBTI skupín. Ja sa pýtam, kde to skončí? Budeme mať koncentračné tábory o chvíľku tak, ako to hovoril monsignor Pidha. Veď tu už máme medzinárodné dokumenty, medzinárodných inštitúcií. To nie sú nejaké slova. To je už čierne na bielom napísané. To sú už veci, ktoré sú prijaté štátnymi zložkami či Slovenskej, či Českej republiky. Neviem, či sú ratifikované, to neviem povedať. Ale tieto rezolúcie boli podpísané. Čo vidí Slovensko i v Česku je v Rade Európy. Ak dneska niekto tvrdí ako tieto neziskové organizácie, že o nič tu nejde, je to tvrdá informačná vojna. A ide tu o to, kto zostane verný pravde a bude včas kričať, že sa tu vteľuje totalitný systém, ktorý ale už nedá žiaden priestor. To totalita, ktorá bola počas nacizmu a počas socializmu, v porovnaní s novodobou totalitou, je skutočne to sú fialky. To sú fialky. Pretože na dnešnú dobu taká kontrola, ktorú umožňujú či už obyčajné mobilné telefóny, či sieť internetu, či používanie jednoducho prehľadávačov, či rôzne iné monitorovacie systémy, kontrolu nad ľuďmi, potom rôzne iné spôsoby, akým takzvané ľudí mekou alebo hrubou silou nútiť k tomu prijať isté ideologické pohľady, no tak takéto možnosti ani nacizmus, ani socializmus nemal. Musíme si uvedomiť, do akej doby sme sa dostali. Tieto dokumenty svedčia o zavádzaní totalitného systému. To znamená, ani vaše slová, pán Kapal, ani slová monsignora Pidhu nie sú prehnané. Oni sú na mieste a sú to varovný hlas. Ja som nesmierne vďačný Bohu, že skutočne zaznel hlas z radov skutočne katolíckej štruktúry, že sa našiel kňaz, ktorý mal tú odvahu toto povedať. A že sa za to postavil. Bolo mi už trápne jednoducho pozerať sa na to, na nemohúcnosť mnohých katolíckych kňazov, biskupov a kardinálov. A skutočne toto je žiarivý príklad. Aj to, že sa kardinál Duka zastal a povedal, že s tým súhlasí. Vďaka Bohu za to. Já bych jenom, právě jsem se divil, protože jsem četl v mainstreamových informačních kanálech, že několik katolických kněží, podobně jako české ženské lobby, po celkem tvrdě odsoudili slova pana profesora Pidhy a je vidět, že i mezi těmi katolickými kněžími jsou názorové rozdíly a to tak diametrálně odlišné, že na jedné straně pan profesor Pidha, který je znám tím, že umí pojmenovat slova nebo věci správnými slovy a nebojí se je vyslovit, a na druhé straně jsou loajální kněží, kteří tu všeobecně prosazovanou línii v Evropské unii obhajují i před svými věřícími, například při kázáních. Co byste tomuto řekli, že já vím o tom, dostal jsem mail, že úplně jakoby zoufalý mail, že jedna naše posluchačka věřící chodí do kostela, pan farář jim tam káže, že je to všechno v pořádku a že ta genderová juvenilní politika je správná, že to je na ochranu dětí, žen a slušných lidí. A co říkáte na toto, tento postoj tak diametrálně odlišný od pana kardinála Duky a především od pana profesora Pidhy? Tak ten kněz, pokud vůbec, no před Bohem kněz asi už není. Ten kněz buď to je tak nemoudrý a tak jakby zaslepený,
anebo je homosexuál a proto to dělá. Jiné vysvětlení asi není. A opravdu pan monsignor Píha velmi výstižně řekl, zacituji, homosexuálové budou prohlášeni za nadřazenou vládnoucí třídu. Vy budete patřit k podřadné vypomocné třídě a pracovat podle pokynu mocných elit, které budou určovat, co se smí a co se nesmí říkat. A tyto lidé, kteří vlastně touží po tady této situaci, tak to samozřejmě podporují. Takže teď můžeme jasně jako identifikovat, lidé mohou identifikovat ty lidi, kteří, ty kněze, kteří vlastně jsou škvrnou, poškvrnou na té svaté Kristové církvi, kteří jsou vlastně homosexuálové a pedofilové, zvrhlíci, anebo nějací prostě otevření magii, okultismu, a kteří tady vlastně podporují tady toto, anebo ty, kteří třeba jsou i v takovém určitém by zajetí okolnosti, že jsou v té struktuře, která je zastřešena tím nešťastným Františkem, který vlastně prosazuje to samé, co ta ženská lobby. Bohužel. No a tam je zajímavé, jak velmi pěkně pan profesor pověděl, pan monsignor, těch mocných elit. Že vlastně ukázal, kdo vlastně má na tom zájem, o co mu jde, kde je ten kořen toho, že se zde prostě zavádí násilná islamizace, násilná genderní ideologie, kradení dětí, tu juvenilnou justici, ta totalita, o které jsme teďka mluvili, že to je plánované, promyšlené a jim jde opravdu o likvidaci lidí, národu na tu jednu za to miliardu a nejen to. Tady těmto elitám nejde jenom o fyzickou likvidaci, oni potřebují prostě ty lidi nejprve satanizovat, aby se otevřeli zlu. Oni nechcou zlí udělat mučedníky. Oni by už ten pravděpodobně nás mohli zlikvidovat, úplně vyřadit z toho a snížit ten počet. Ale asi na to mají prostředky a možnosti, ale to jim nestačí, protože oni nechcou zlí udělat mučedníky. Oni chcou ho prostě vrhnout do pekla. To chcou, aby se otevřeli zlu a potom, aby je zlikvidovali. Aby se sami nakonec zlikvidovali. Takže to je a samozřejmě podobně jak biskup Timotej, já mám velkou radost toho, že se našli v církvi lidé, tak je například ten arcibiskup Vigano, který ukázal na Vatikán, vlastně ten problém je úplně stejný, o kterém tu mluvíme, na pana profesora. A tyto lidé potom za sebou táhnou další, jak vidíte, pana kardinála Duku, který dostávají odvahu se tu lásku ke Kristu opravdu vyjádřit i na venek a nestydět se za něho, nebát se za pravdu, za Krista, bojovat nejen o spásu svou, ale spásu lidí. Nakonec já si myslím, že naším úkolem není bojovat proti těm takzvaně zlým lidem, když je tak nazveme, ale je zachránit, jim hlásat Krista, ukázat jim pravdu, aby se někteří se z nich obrátili. Já si myslím teda, že někteří z těch žen se mohou obrátit a uvěřit v Krista, uvidět, že byli podvedeni. Podobně i někteří z těch kněží možná se mohou obrátit a uvidět, že byli podvedeni a dělat pokání. A také i mnoho lidí se jim můžou otevřít teďka oči. Víte, je to paradox, když někdo hlásá, že bojuje proti násilím, ale já se domnívám, že naprosto největší násilí, jaké může být spácháno, je odebrání dětí rodičům, vytržení dětí z náruče matky. Je to něco šíleného. Já nevím, jestli bych vůbec to dokázala přežít. To, co jsem viděla na videu, je tak odporné, že já bych to
přirovnala skutečně ke koncentračním táborům, ke zvěrstvům, které se tam děly. Když jsem viděla film Norimberský proces, kde mrtvoly bagrem nahrnovaly do hromadných hrobů a já jsem z toho byla tak otřesená, tak naprosto stejný pocit mám z toho, když vidím, jak jsou rodičům vyrvávány z náručí dětí právě různými neziskovými organizacemi. Je to něco šíleného. Zhlédla jsem to, říkám, je to tak strašné. A v podstatě, jak je to paradox, když někdo tady hlásá, že bojuje proti násilím a sám to nejhrubší násilí de facto chce páchat sám, protože nikdo mi nevymluví, že tyto organizace neziskové, které se tak předvádějí, budou první z těch, které se budou ucházet o to, aby mohly vykonávat placenou práci právě v tom směru, jak o tom mluvím, aby oni, tady ty neziskové organizace, se účastnili těchto zvěrstev v rodinách. Máte úplnou pravdu a vlastně situace v Norsku to len dokazuje, že ten národ už natolko pacifikovali, že keď sa ich spýtali, že či sú šťastným národom, tak sa usmievali a hovorili, áno, my sme najšťastnejší národ na svete. Štatistiky, verejné štatistiky dostupné na štatistickom úrade Norska hovoria o tom, že každý rok 60 detí odobraných rodičom, ktorí sú v štruktúrách Barnevernet, páchajú samovraždu. Áno, áno. Z týchto dôvodov, že boli odobrané rodičom. Dalška Barnevernet, a oni to dlho prikrývali, bol človek, ktorý sprostredkoval prakticky rozdeľovanie týchto detí. Áno. A bol to otvorený pedofil. Dochádza k sexuálnemu zneužívaniu týchto detí. Však vidí známe, že škandinávské štáty sú znáfíliou, incestami, infantofíliou. Ako to sú najväčšie zvrátenosti a zvrhlosti, aké sú. Darmo tam majú vysokú sociálnu úroveň, keď majú zdegenerované srdce a myšlenie, keď sú ideologicky tak nakazení, že už nemajú ani cit voči vlastným deťom, mnohí z nich. Ja nehovorím všetkým. Bože chráň. Tam sú ako tisíce a tisíce rodín, ktoré sa snažia uchrániť svoje deti. Ale sú aj tisíce, ktorí sú už tzv. Pacifikovaní. Ja sa dnes pýtam ako českej verejnosti, či chcú dôjsť k takej degradácii, degenerácii, že budú totálne pacifikovaní a pozerať sa, ako im nejaké obdobné služby, ako je Barnevernet, budú brať deti, budú ich odovzdávať jednoducho nevedno komu, maminky ich nebudú môcť vidieť možno jedenkrát za rok alebo dvakrát za rok. A keď sa náhodou dovolia si oznámiť verejnosti skrze mass media, že im tieto deti boli vzané a že to bolo nezákonné, budú vyhrážať. Vy sa už s nimi nikdy v živote nestretnete. A môžu sa dovolávať pravdy, môžu sa dovolávať spravodlivosti, môžu dôjsť až na pokraj psychického zrútenia. Nikto im po tej ľudskej stránke takzvane nepomôže. No toto je realita teroru juvenilnej justícii v Norsku. Ak na to monsignor Pidha upozornil, no sláva Bohu, sláva Bohu. Na dnešný deň sa konečne už môže prebrať široká masa českej verejnosti. A môže sa postaviť. Český lev sa môže probúdiť. A jeho srdce môže začať tlôcť a silne a rozhánieť krev, aby ten organizmus, ktorý sa stal líným, sa zmobilizoval a postavil sám za sebe. Ako odpuste mi, že ako Slovák hovorím tieto slova, no takisto by som hovoril aj k Slovákom, že skutočne sme na hrane, keď dochádza k tvrdej štrukturalizácii, zákonnej legalizácii totalitnej spoločnosti. A že tam je informačný šum a že sa ozývajú nejaké neziskové organizácie, to je úplne normálne. Našou úlohou je sa postaviť za pravdu a byť ochotný trpieť od kohokoľvek. Len jednu vec, zostať verný pravde, zostať verný Kristovi a postaviť sa za tých maličkých nevinných. Za tie malé deti, ktoré sa dokážu tak nevinne a krásne usmieť. Za ich radostné oči.
za jejich radostné dětstvo a za jejich budoucnost. Pokud tento boj prehráme, sklameme nielen samých seba, ale budeme zločincami. Děkuji za tyto slova, protože já to cítím podobně, že pokud se nebudeme jako národ bránit této zrůdnosti, tak se vůči svým vlastním dětem, staneme zločinci. Protože své vlastní děti dovolíme, aby nám odebírali. Já vím, že se budou lidi bránit, ale nebude jim to nic platné. A my jsme ten stav dovolili. My jsme byli ti, kteří jsme se mohli postavit. My jsme mohli říct, a teď už dost, celý národ. Ale jak je vidět, tak jak jste říkal, pane biskupe, ten český lev stále ještě spí. Možná, že mu dali napít trochu odvaru z makovic, to nevím. Ale pan profesor Piťha, tím, že to bylo uvedeno v mainstreamu, tak udělal velmi, ale velmi záslužnou práci. Nás poslouchá hodně lidí, ale nejsme tak poslouchaní jako mainstream. A pokud lidé nebudou znát pravdu, budou setrvávat v nevědomosti. Pokud lidé nebudou znát celé znění Istanbulské úmluvy, podobných smluv, globálních paktů a podobně, tak budou zůstávat v nevědomosti. A v nevědomosti budou činit chyby. A proto jsem strašně rád, že pan profesor Piťha, že o tom hovoříte otevřeně i vy, páni biskupové, určitě o tom hovoříte při svých kázáních také, tak proto jsem rád, že se hlas pravdy, jak říkáte, hlas boží, šíří mezi lidem a je potřeba, aby naši posluchači šířili naše myšlenky, naše názory, které zaslechnou na Svobodném rádiu i mezi ostatními. Protože čím víc lidí si uvědomí, co nám hrozí, že nám de facto hrozí zánik, tak tím spíše se ten český lev, tedy český národ, probudí. Takže, páni biskupové, já vám taky děkuji za to, že toho českého lva probouzíte. Ale ono to neplatí jenom pro Čechy, ono to platí i pro bratry Slováky. Tak. Já bych ještě chtěl možná dodat všeobecně, Boží slovo ukazuje na logiku Boží, jak on působí ve chvíli, kdy určitý národ nebo stát se stane homosexuálním, kde nastanou prostě homosexuální privilegování, tak k tomu je jasné Boží slovo, že přijde oheň z nebe. A nejen to, že budeme vinni před těmi svými dětmi, které budou opravdu tyranizovat a nevyslovním ubližovat, to opravdu fašismus je nic a i koncentrakové, koncentrační tábory jsou proti tomu nic. Ale za to přijde také Boží trest a ty národy, které se tomu otevřou, kteří odsouhlasí tu Istanbulskou smlouvu a tam se to zrealizuje, tak budou vyhlazeny. Bohužel to je realita, před tímto neměným Božím zákonem se nedá jako uhnout. Tak lidé jsou vystaveni neustále zkouškám a je to o tom, aby obstáli, aby v nich obstáli a aby to bylo řešení nějaké situace. Je to tak šílená a obludná situace, která tady je, že my ji vlastně neznáme. Já bych to opět přirovnala k tomu, co se dělo v Sodomě a Sodoma Gomora. A uvidíme, jak vlastně se to dá zvládnout, ale historicky jsme v určitém milníku, aspoň já to tak vnímám. Ono, jak jsi mluvila o Sodomě Gomoře, k tomu nahrává ještě jedna záležitost, páni biskupové. Já jsem nedávno četl prohlášení, že se ustanovuje v České republice jakýsi spolek, nebo svaz, nebo já nevím, jak to nazvat, zkrátka združení pedofilů,
kde jeden z těch lidí tam uváděl rádoby vědeckými terminologií, že jestliže homosexualita je vrozená a je bez, aspoň někteří vědci to tak tvrdí, je bez vnějších vlivů způsobená a bez vůle toho jednotlivce homosexuálního, tak stejně na tom je i pedofil. I pedofilie je vrozená. A oni chtějí mít stejná práva, jako mají třeba homosexuálové nebo lesbičky, nebo transsexuálové a tak dále. S tím, že pokud by se nedopouštěli násilí, ale bylo by to se souhlasem těch dětí, takže by to nemělo být trestným činem. Na jednu stranu je to zrůdnost a na druhou stranu to Evropská unie povoluje u muslimů, protože muslimové si klidně třeba v Německu berou za ženu i v dnešní době a v Německu 9leté děvčátka a ve 12 tam nedávno oznámili, nebo četl jsem, že 12letá holčička byla těhotná se svým 47letým manželem. Tak pánové, co říkáte na toto? Teď toto už je, to už ani není lidské přeci. Je veliké zlo a je to lež, co oni tvrdí, že homosexualita je vrozená bez vnějších vlivů. Ona je jenom nevrozená. Ona je naprosto z vnějších vlivů, je to posedlost nečistým démonem a člověk si za to může sám. A vidíte, že v minulosti měli ještě ti třeba komunisté dostatek rozumu, aby to označili za veliký zločin a za to také dávali do vězení a spravedlivě. A co se týká pedofilie, no tak to byl poslední prostě nejhorší zločin, jaký mohl být. To a i vražda byla menším zločinem jak pedofilie a takový lidé, pokud se jí dostali do vězení, tak je tam sami ty vězni, ty vrahové zlikvidovali, protože to byl poslední prostě člověk z rudnosti. A vidíte, že v dnešní době to se úplně a i společnost už tomu ani nic neříká. Oni takové věci dělají a prohlašují a snaží se a ten mainstream tak promil mozky prostě i mladým lidem i jiným, že člověk je bezmocný už prakticky. Oni si už dělají pomalu, co chtějí. A třeba vezmeme i výchovu ve školách, ve školkách od 5 let nebo i od 6, prostě vám tam pouštějí pornografické filmy, abyste se se vším seznámili. Tak to je strašný zločin na dětech. To je, oni z nich právě vědomí dělají lidi posedlé nečistými démony, zvrhlíky. No to právě je, to by znovu se měl probudit i církev a volat i normální lidé ještě ve vládě, ministři, v politici by měli prostě zabránit tady tomuto, protože to je ani slov, to tomu není. Já bych se mohl k tomu vyjadřit. Přichází mi na mysl a vlastně na slovo z Biblie. Je to hned z prvé kapitoly knihy Genesis a tam je jasně povedané. Boh stvoril člověka na svůj obraz a stvoril ho jako muža a ženu ich stvoril. A požehnal ich vzájemný vzťah, to znamená manželstvo. To znamená, původ od Boha má len mužské a ženské pohlavie. Všetko, čo je mimo tohto, sú sexuálne zvrátenosti, ktoré Boh odsúdil ako ohavnosti. V starom zákone bol za to trest smrti. Podľa nového zákonu je jasne povedané, kto sa dopúšťa takýchto sexuálnych ohavností, nevojde do nebeského kráľovstva, nebude spasený, ale bude zatratený. To znamená, pokiaľ by sa aj u niekoho niečo prejavilo, taká náchylnosť k niečomu takému, no musí s tým bojovať, musí sa toho zriekať, musí z toho konať pokánie. Áno, žijeme v strašnej dobe, kde svetové elity, takzvaná tieňová politika alebo hlbinná vláda, ktorá je v Amerike, ale ktorá je aj vo svete, ktorá používa také organizácie, ako je Európska únia, Rada Európy, UNESCO, OSN, používa na realizáciu práve tohto totalitného systému, kde
genderová ideológia je nosnou líniou. Vytvára štruktúry pre realizáciu totalitného systému. Tieto zločinecké organizácie, ako je Európska únia, ako je Organizácia spojených národov a Rady Európy, oni vteľujú nový totalitárny systém. Genderová ideológia musí byť odsúdená ako akákoľvek iná násilná totalitná ideológia, ako je nacizmus, alebo ako bol komunizmus so svojimi gulagmi, alebo nacizmus so svojím SS a koncentračnými tábormi. Áno, je potrebné, aby to bolo odsúdené. Čo sa týka ešte tých komunistov, no je správne to, čo povedala vlastne na biskup Metodej, že oni mali ešte toľko citu, aby takéto zverstvo vôbec nedopustili. Jednoducho túto sexuálnu zvrátenosť. Ako vieme, podľa tých najnovších štúdií a zverejnených dokumentov, ktoré zverejnili aj Spojené štáty americké, sám Hitler bol sexuálny zvrhlík. Na všetky strany, akože opisovať to nebudem. A to bolo aj medzi SS-ákmi a tak ďalej. To znamená, tieto totalitné systémy boli veľa horšie. Tu máme novodobý totalitný systém, ktorý je prikrytý medzinárodnými organizáciami, ktoré vykonávajú svoju vládu totalitnými národmi, ktorí už v svojej osnove majú totalitný ideologický systém. To je hrôza. Žiaden politik, ktorý je kresťan, nesmie o tom mlčať. Žiaden sociológ, žiaden učiteľ, žiaden profesor nesmie o tom mlčať. Nemá právo. Pokiaľ sa volá kresťanom, nemôže hrať pštrosiu politiku. Tu už ide o všetko. Áno, mnohí mlčali, keď bol nastolený národný socializmus v Nemecku. A vieme, ako to skončilo. Dnes si nikto, kto sa volá kresťan, nemôže dovoliť mlčať na tieto veci. Nikto, kto si hovorí, že je buď ateista alebo agnostik, no má zdravú chrbtovú kosť a zdravé životné princípy, nemôže si dovoliť mlčať. Strach nie je na mieste. Áno, všetci môžeme mať strach, obavu o seba, o zabezpečenie, o svoje bezpečie. Môžeme. Lenže my ich musíme prekonať. A musíme sa jasne postaviť. Z oči v oči tomuto totalitnému systému, ktorý už má takú vládu, že má v rukách medzinárodné organizácie. Dokáže používať sankcie. Vytvára si medzinárodné policajné zložky, medzinárodné vojenské zložky, medzinárodné tajné služby. Čo ešte chceme? To musíme vidieť prvý koncentračný tábor, v ktorom budú zomierať nevinní, aby sme uverili. Potom je už ťažko kričať a dovolávať sa pravdy, dovolávať sa takzvané ľudských práv. Potom už žiadne ľudské práva nebudú. Potom už bude právo elít. Dusiť nás, zabíjať nás, vraždiť nás. No to je ich právo. Prečo? Pretože sme mlčali? Pretože sme boli leniví? Pretože sme boli zradcovia? Pretože sme boli tajtrlíci? Verím, že nikomu z týchto, tieto slová sa nepáčia. A do žiadnej z týchto kategórií nikto z nás nechce byť zaradený. Práve preto nemáme právo mlčať. Ja chcem jenom k tomu říct, že i za druhé světové války tady byly miliony Židů, kteří šli do koncentračních táborů a přesto se nikdo nepostavil a nezabránil tomu, přestože se vědělo, že ti lidé tam umírají, tak svět mlčel a opět bude svět mlčet a bude strkat hlavu do písku a dělat pštrosí politiku, protože dokud se to každého jednoho nedotýká, tak tomu nechce věřit, nechce se tím zatěžovat. Vlastně to ty lidi, já to vidím v současné době, obtěžuje zamýšlet se nad tím, že by to nemuselo být v budoucnu takové, jako je to dneska. Oni to ani nechtějí, ty lidé nechtějí to vědět. Oni se tomu doslova brání. Takže já
Také bych si přála, aby všichni prohlédli, aby si to všechno uvědomili, ale když vidím mladé lidi, tu nastávající generaci, která by měla převzít zodpovědnost a vlastně tuto zemi do péče, tak mě opravdu jímá hrůza. No, my opravdu žijeme v apokalyptické době a jestli to dopadne dobře nebo zlé politicky, to písmo ukazuje na to, že těm elitám se na chvíli, asi na 3 roky, podaří taká totalita stvořit, ale potom vlastně přijde vítězství Pana Ježíše. A já bych jenom k tomu chtěl dodat, že vlastně v této chvíli nejdůležitější je, aby každý člověk sám osobně, ať je to Čech nebo jakýkoliv na celém světě už, že našel vztah ke Kristu, protože pokud se budeme stavět proti těmto systémům, je jasné, že ne všichni přežijeme. A strach, abychom mohli překonat, tak potřebujeme právě Pana Ježíše. A nejen to, protože pokud my umíráme jak mučedníci za Krista, tak vlastně jsme mučedníci, jdem ke spásě, jdem do nebe. Jsme zvítězili. To je naše vítězství. Naše vítězství není až tak udělat ráj na zemi, ale dostat se do toho ráje v nebi. A to nejde bez toho, aby Kristus nezavládl v našem životě, v našem srdci. A proto my vidíme tady v této hrůze, která jako jde a kterou asi neodvratíme plně, i když je to možné, to záleží na lidech v každém státě. V některém státě to možná půjde více, některé méně a záleží to na těch lidech, ale my vidíme tady v tom, co nachází, že důležité je prostě dát lidem víru v Ježíše, aby mohli se zachránit, aby i když budou třeba likvidováni, aby nebyli věčně zavrženi, aby zvítězili nad tímto zlem, nad těmi satanisty světovými, kteří vlastně jsou ten nový světový řád vlastně uskutečnit, i nad ďáblem vlastně zvítězí tím, že zemřou pro Krista. V Kristu a pro Krista budou věčně spaseni. To je náš úkol, to je vlastně cíl každého člověka. A proto všechno to, o čem mluvíme, i to zlo, které se objevuje, nakonec slouží k jednomu, že Bůh může mluvit k srdci každému, malému i velkému, i dětem, i mládeži, aby vlastně uviděli, že nakonec všichni, to musíme i nakonec i zemřít, všichni. I kdyby ráj byl na zemi, tak všichni musíme zemřít a potom bude soud. A je důležité zachránit svoji duši. A pokud člověk má v sobě Krista, tak se i nebojí jít prostě proti této mašinerii, třeba i zahynout, ale nakonec zvítězíme nad tím zlem, protože se nebojí, protože ví, že on bude žít věčně. Že ho čeká v nebi prostě věčná sláva, radost a štěstí, po které každý člověk touží. A pokud člověk nemá Krista, tak pro něho smrt je konec všeho. Proto také ti lidé jako nechtějí ani slyšet o té pravdě, o té situaci a naivně si mluví, možná nás to mine. No a takže to jsem k tomu chtěl povědět a u těch katolíků bohužel je to, nebo vůbec u celé těch křesťanů je teďka, vlastně je nejvíc paralyzuje třeba ten Vatikán, ty katolíky, protože místo toho, aby pozbuzoval, aby ti, kteří měli být proroky a hlavou, prostě jak, kteří by jménem Krista měli burcovat lidi, aby povstali, aby prostě se bránili, aby svědčili o Kristu, o pravdě a nedovolili tady těmto satanistům ten svět ovládnout, tak oni vlastně udělali pakt s těmi satanisty. Však jste třeba viděli, to je všude známá fotografie do Františka, jak v obstoupení tam je Rothschild, Rockefeller, je tam Kissinger a on líbá ještě ruku tomu Rothschildovi, který má tu židovskou čepku na hlavě a který je vlastně v 33. stupni zasvěcení ďáblu jako zednář, tak vlastně tam jde vidět, či on je, komu slouží a že vlastně plně sjednocen tady s těmi elitami a sám prosazuje i ti jeho lidi ve Vatikáně prosazují tady toto a to paralyzuje křesťany, to paralyzuje katolíky a
musí se stát nějaký velký zázrak, aby katolíci jako prohlédli a oddělili se od toho Františka a byli schopni potom vlastně přijmout ducha Kristova a být opravdivými mučedníky v této poslední apokalyptické době. Víte, ono nejhorší na tom, páni biskupové, je to, že aby mohl být zvolen právě tento papež, tento Bergoglio, tak musel být z papežského stolce odstaven papež Benedikt XVI, tedy vlastním teda občanským jménem Ratzinger, který se tomu nechtěl propůjčit, který nechtěl jít proti církvi, proti... A proto byl bezprecedentně odejít. Proti křesťanství. A proto byl odejít a navíc on, když odcházel, když abdikoval, tak se těšil do svého rodiště, do svého domu, ale on nesměl. On je de facto držen v nějaké papežské vile, kde je hlídán a on nesmí vydávat žádná prohlášení, on je tam v podstatě s domácím vězení. A jenom proto, že nechtěl být tím lžipapežem, jakým potom se stal papež František. Tak pánové? Tak pokud se už otvorila ještě i tato téma. Já bych jí, pane biskupe, ale já jsem se omlouvám, že jsem potom začal. My máme už teď 20. hodinu. Já bych, jestli vás můžu poprosit, tak o tom, tomto tématu bychom si ho popovídali po přestávce, ano? Aby jsme si trochu odpočali. Dobře, v pořádku. Takže my si dáme teď 4 hodinky přestávku. Do 8:45 a potom si budeme hovořit o dalších tématech. Dobře. Začneme tématem právě papeže, bývalého papeže Benedikta a jeho, já tomu říkám, věznění. Takže máte se, vážení posluchači, na co těšit. Pánové biskupové, já vám přeji, abyste se občerstvili a za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou. Na slyšenou. Tak máme po přestávce a já volám pana biskupa Timoteje, aby nám zavolal, protože vypadl ze skupinového hovoru, aby ho mohl připojit. Slyšíme se, pane biskupe Metoději? Ano, slyšíme. Tak já bych poprosil pana biskupa Timoteje, aby nám zavolal, já ho přidám do skupinového hovoru, protože nám to jaksi vypadlo. Tak zatím se nám tak nestalo. Ano, už jsem připojený. Výborně, takže ještě jednou, pánové, dobrý večer. Přejeme vám se Soňou dobrý večer, Soni. Ano, tak je to výborné a já doufám, že to připojení skypové bude teďka lepší, protože ono to trochu vynechávalo chvílemi a tak jako to naskakovalo, takže to bylo přerušované, ale i tak dalo se to, jako technicky se to dalo unést, abych tak řekla, ale teď se mi zdá, že to skypové připojení je lepší. Tak pánové, a já bych se rád vrátil, než dáme prostor našim posluchačům, ještě k tomu problému papeže Benedikta XVI. Pánové, prosím o vaše vyjádření, jak to vidíte vy, proč byl odstaven? Tak je by se možné, že zašel trošku ještě hlubší do historie, jako je len Benedikt XVI. Ratzinger. Že totiž to... Celý ten systém zla, který začal postupovat a působit vo vnútri štruktury katolické církvy a vzhlášť vo Vatikáne, siahá až do časov Jana 23. a začátku 2. Vatikánského koncilu. Že na Jan 23. vlastně encyklikou Pacem in Terris, on priamo vyzdvihol potrebu nového světového poriadku. Je to čierne na bielom, ten dokument si môže každý nájsť, prečítať. Tam prakticky sa spustil tento proces. Potom Pavol VI. Dovršil toto dielo skazy, vlastne odsúhlasil dokumenty 2. Vatikánskeho koncilu. Tento 2. Vatikánsky koncil nie že len vyhlásil priateľstvo so svetom, no tak poviem to inými slovami. Vyhlásil priateľstvo so svetovými elitami a ich programom.
Prirodzene je to tam zašifrované, človek bežne to tam neodhalí, ale v podstate vo svojom základe to tam je. To znamená, ako vo svete sa budovali elity na tie, ktoré dnes vládnu a vteľujú tieto zločinecké systémy totalitného systému vôbec ako genderového alebo akéhokoľvek iného, ktorého sme svedkami, o ktorom hovoril monsignor Píďa, ktorý si spomínal, je Vipán Kapal, tak takisto boli budované elity aj vo štruktúrách katolíckej cirkvi. To, čo urobil Vigano na dnešný deň, je len ukážka toho, čo všetko sa za tých 50 rokov stalo vo vnútri katolíckej cirkvi. Že v podstate vznikla vo vnútri katolíckej cirkvi na najvyšších miestach, na najvyšších, počínajúc Vatikánom, dostala vládu homosexuálna mafia. On bol v podstate v tejto štruktúre. On bol jej aj plodom, ale zároveň aj jej obeťou. Ako sú veci, situácii, v ktorých sa on správne zachoval, kde hájil Kristovo evanjelium. No sú veci, ktorých sa zachoval nesprávne, ako bola napríklad beatifikácia Jana Pavla II., ktorou v podstate odsúhlasil program svetových elít. To znamená, na jednej strane, áno, boli situácie, keď sa hrdinsky zachoval. A na druhej strane sú situácie, keď v podstate len urobil kroky, ktoré boli v súlade s tým, čo chceli tieto svetové elity. No ale určite sa k tomu chce vyjadriť biskup Metodej. Ja si myslím, že práve Pavel VI. Započal tu budovať homosexuální lobby. Začal to v Americe a potom prakticky v celé církvi. V církvi je veľmi jednoduché změnit, nechat systém a změnit ducha. Protože na klíčová místa dám svoje lidi, kteří mají můj program, který ho budou vtělovat, a v církvi je poslušnost jak v armádě, takže ty lidé jsou prakticky bezmocní. Tím více, že oni věří, že přece na takovém postu, takovém místě svatém nemůže být člověk zlý, hříšný nebo podlý, nebo který vědomě něco prosazuje. No a v tom ten druhý vatikánský koncil, on má sice skrytý program, tak jak třeba Lisabonská smlouva, ale má i otevřené tam hereze, kde vlastně srovnává Aláha s trojediným Bohem a říká, že křesťané a muslimové mají stejného Boha a to je lež. Kde říká, že vlastně jiné náboženství jsou také alternativní cestou ke spáse, to je v tom Nostra Aetate. A to byla klíčová rána pro podstatu křesťanství, které pomalenku se úplně rozložilo, protože pokud křesťané nemohou dělat misií, pokud máme stejnou Boha s Aláhem, tak teďka vidíme výsledek s tou islamizací, výsledek s tou homosexualitou. No a potom samozřejmě František teďka kanonizoval toho Pavla VI., protože on vlastně kanonizoval toho, kdo má s ním úplně stejného ducha a prosazuje stejný systém. A Benedikt, samozřejmě, to je tak, to je jak s každým člověkem, i s námi, že v člověku je Boží milost, ale je i určitá temnota. Jenom Bůh je světlo a není v něm žádné tmy. A v člověku je ta tma, který je ten dědičný hřích, a on měl mnoho světla, ale také v něm byla určitá temnota a je třeba s ním bojovat. A je třeba jí dát pod zákon Kristu, pod prostě jeho evangelium. A pokud to člověk nedělá, tak potom ďábel využije tu temnotu k tomu, že člověk udělá i určité chyby, a které mohou mít dalekosáhlé následky, pokud se na takovém významném místě, jak třeba je být hlavou Vatikánu, být prostě zástupcem Krista na zemi. A samozřejmě my jsme přesvědčeni, že Benedikt XVI. Už jim i tak nevyhovoval. Přestože kanonizoval Jana Pavla II., to znamená kanonizoval ducha Assisi.
To znamená, že všechny náboženství vedou ke spásě, netřeba hlásat Krista. No tak to je veliká hereze. To je podstata křesťanství narušena. Proč potom Kristus umíral? On řekl přece, já jsem jediná cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Ale přesto všechno Benedikt XVI. Jim už bránil, protože zřejmě zrůdnosti a takové výrazné zlo asi dělat nechtěl. A tak jak to bylo s tím odejítím, těžko se dovíme, až možná na věčnosti, ale také vnímáme, že to nebylo tak asi moc dobrovolné nebo takové. A když to bylo dobrovolné, tak prakticky ho aj podvedli, že ho vlastně člověk má své rádce, oni umí tyto elity, oni umí i ty rádce ovlivnit, aby ty nejbližší rádci vlastně tomu svému, koho by mohli, měli chránit, mít rádi, pomáhat, tak ho vlastně i potopí, poradí mu špatně, ukážou mu to v dobrém světle, že to bude nejlepší, to bude ideální, vlastně to je past. A proto je i dobré, jak je potřebné, aby měli ty dobré rádce kolem sebe, každý biskup, každý prezident, prostě aby jim nebo ty muži, kteří vládnou ve státě a kteří chtějí, kteří třeba vidí to zlo a chtějí proti němu bojovat, tak musí udělat určitou jakby čistku kolem sebe a dát si lidi věrné, oddané, kteří jsou morální a kteří budou dobře radit. Bez rádců člověk také nic nezmůže, protože udělá hlouposti sám. Člověk sám všechno neví a není schopen všechno dobře udělat a musí mít dobré rádce, aby ho nepodvedli, aby ho radili mu dobře, co je pro dobro, třeba církve, státu nebo lidi a ne, co je, dali se koupit penězi a tými elitami, aby potom mu radili tak, aby vlastně sám sebe zničil. To trošku třeba asi tam tež mělo vliv, anebo to vidíme i na jiných státnicích, třeba i v Rusku, že je taková těžká potom těžká situace. A teď je místo na naše posluchače, takže dobrý večer všem, nestihla jsem začátek, tak nevím, jestli jste mluvili o těch divných ženštinách. Mluvili, paní Báro, mluvili jsme o těch české ženské lobby. Jejich neziskovka je součástí evropské organizace. Jejich představitelky jsou absolventky humanitních fakult, pracují též v jiných nadnárodkách, například v genderovém centru nebo v integračním centru pro inkluzi cizinců. Též si myslíte, že jde o zahraniční řízení stejně jako u Pirátů? To je ta otázka na vás, pánové. A jenom dodatek, monsignora Piťhu obdivuji již 30 let a jeho slova mi hodně pomáhala. Děkuji a zdravím, Bára. Tak, děkujeme za dotaz. Děkujeme za dotaz, hezky se ní. Ale teď by mě zajímalo, jestli si myslíte, že jsou tyto ženy z toho českého ženského lobby, které jsou 30 neziskovek je tam, tak jestli jsou řízeny stejně jako Piráti ze zahraničí. Tak vlastně zkušenost z posledného období, o které se lidé můžou přesvědčit sami a sami aj vedia odpověď na tuto otázku, je taká, že ano, neziskovky jsou a vlastně finanční hraničia. Vlastně mnohé štáty mají zákon o zahraničních agentoch, které zabraňují prakticky organizáciám financovaným zo zahraničia vykonávat ideologickou činnost na jejich území. Žiaľ, ani Česko, ani Slovensko, myslím, že takýto zákon nemají. A z toho důvodu je možné, aby v podstatě, keď to tak poviem už veľmi detailne, že ideologickú činnosť vykonávali elity prostredníctvom organizácií, prostredníctvom ľudí, ktorých v podstate nejakým spôsobom získajú pre nejaký ideál alebo ideológiu. Oni sú len nástrojom. Takže skutočne tí, ktorí riadia všetky tieto procesy, skutočne sedia za hranicami. Áno, je to jasné. Tady jenom poděkování. Chvála Kristu. Chtěla bych vladykům Metodiovi a Timotejovi poděkovat za jejich nedělní kající pochody, kterými se snaží zachránit náš národ, píše paní Milena. Takže to bylo jenom ale teď otázka. Otázka dnes na biskupovou.
Vrátí se církev k pravému učení? Nech je vaša řeč ano, ano, nie, nie. Matúš 5.37. Vďaka, píše posluchač ze Slovenska. Já bych možná si vzal slovo a potom je biskup Timotej doplní. Tak církev se nemusí vracet ke svému učení. Ta pravá Kristova církev, to jsou ti, v kterých žije Kristus, to učení má, protože brány pekelný nepřemohou. A církev Kristova má Kristové myšlení. A jestli se vrátí ta struktura, která jako je zaregistrovaná před třeba státy a má třeba název katolická církev, jestli tato struktura se vrátí k tomu učení Kristovu, tak my doufáme, za to se modlíme, za to trpíme a život chceme dát, aby se to stalo. Ale zase to stane, to nevíme. Ano. Tak, co ní? Dobře, já tady mám jeden dotaz pro vás, pánové, biskupové. Dobrý večer, páni biskupové. Děkujeme za krásný pořad. Chtěla bych se zeptat, jestli je možné se nechat u vás pokřtít. Pokud ano, kde? Děkuji za odpověď. Vše dobré, Eva ze severních Čech. Tak, pánové, který si vyberete? Který si vyberete? Biskup Metoděj. Tak, to je jednoduché. Jistě, že ji pokřtíme, ale je před křtem třeba jí trochu připravit, aby věděla, o co ve křtu jde, aby měla víru v Ježíše, aby přijala i způsob jeho učení, života, myšlení. A to trošku potrvá, sice nedlouho, ale pokud má teda opravdu zájem, ať napíše na naši mailovou adresu, naše webové stránky www.patriarchat.org a tam nám napíše, my se s ní skontaktujeme a všechno domluvíme. Takže nebude žádný problém, pokud u ní je upřímné srdce. Dobře. Takže tady máme další dotaz. Dobrý den. Chcel by som sa opýtať otcov biskupov, kedy bude modlitebná procesia v Prahe a hlavne prečo sa koná Peter zo Slovenska. Doufám, že jsem to přečetla. Jste rozuměli. Vzhledem na to, že v neděli je završené z toho jubilea štátnosti, zároveň už vlastně několik týdnů v neděli organizujeme kajúce procesie a vlastně završení bude právě na tento sviatok z toho jubilea. Cílem je týchto procesí bolo to, aby my sme konali pokánie za seba, ale i za celý národ. A prosili o zmilovanie a požehnanie pre národ. Aby skutočne Boh otvoril srdcia aj oči českému národu, dal milosť a požehnanie. Aby ľudia mohli spoznať Krista, aby sa mohli postaviť za pravdu, aby mohli byť spasení. No a kajúca procesy, alebo tak, kajúca, ale zároveň slávnostná procesia na oslavu Boha, pretože vo východnej cirkvi je vlastne v ten deň Krista kráľa, budeme mať v Prahe, bude sa začínať o 2. hodine popoludní, pôjde sa zo Staroměstského námestia až na Václavské námestie. A cieľom skutočne je prosiť Boha za odpustenie, za naše hriechy, za hriechy celého národa a zároveň o požehnanie, aby bol uchránený pred genderovou ideológiou, pred tým, čo hovoril aj pán, teda monsignor Piďa, o čom sme hovorili aj počas tejto relácie. Dobře, ešte ja sa zeptám, v ktorých místech budete na tom Staroměstském náměstí? Tak bude to tuto neděli ve 14 hodin přímo od toho pomníku Jana Husa na Staroměstském náměstí a půjdeme procesí, půjde modlitebnou procesí přes Betlémskou kapli, kolem Betlémské kaple, tam bude mít proslov a potom dále až na Václavák, na můstek. No a tam procesy zakončí. Tam myslím, že v té době budeme mít akorát manifestaci Jirka Černohorský.
Takže tam jakby přijdeme, jeho tím podpoříme tou modlitbou a tím to naše modlitevní akce se skončí. Dobře, takže děkujeme. Teď tady mám dotaz pro vás. Vážení a milí redaktoři a páni biskupové, moc děkuji za vaše silná pravdivá slova. Chtěl bych se zeptat, jak už jste mluvili o těch sexuálních zvrácenostech, žijeme v době, kdy bohužel není těžké narazit v osobním kontaktu na homosexuála, transexuála a podobně. Je to pro mě odstrašující, je už jen vidět, natož s nimi něco řešit, což se mi ještě nestalo. Ale jak by se k ním člověk měl postavit, jak s nimi jednat, když je mi to jejich chování odporné? Děkuji vám a přeji požehnaný večer, Vojta. Já, pánové, než začnete hovořit, tak já bych teď vzal nejdřív telefonát, pak bychom se k té SMS-ce vrátili. Dobře. Takže vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý večer. Jitka. Víte, já jsem smutná od voleb a jsem smutná prostě z toho, co se děje, ta Istanbulská smlouva a vůbec ze všech našich politiků. A jsem strašně šťastná, že můžu poslouchat pány církevní. Biskupy, no, tak ano, řekla jste to paní Soninko za mě, děkuju, no, já jsem trošku nervózní, to nevadí. Jo. No, a chtěla jsem jim říct, že díky jim, když oni mluví, tak já tady normálně pláču, protože oni mají takovou pravdu a ještě jsem jim chtěla říct, že jim děkuju, že mě vrátili víru v Boha, ano, kterou jsem neměla několik let, protože jsem přestala věřit a díky nim zase věřím a za to jim moc děkuju, protože je mi mnohem lépe a strašně moc se modlím za všechny lidi na tomhle světě a klidně dám svůj život za to, že nestoupím do ráje a nebudu jako mít život věčný. Děkuju moc krát. My taky děkujeme. Přeju moc zdraví vám, paní Soninko, hodně a s Pánem Bohem. S Pánem Bohem a děkujeme za zavolání. Takže, pánové. Pokud to mohl zkomentovat, tak tu velmi pěkně platí ty slova pana Ježíše, které pověděl před Pilátem, že já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. A paní, teďka, která mluvila, tak slyší hlas Krista a proto vlastně vidí, že ten hlas pravdy, kdo je z pravdy, tak ho slyší. A kdo není, tak ho neslyší. Ano. Tak a teď k tomu dotazu, pánové Vojty, jak se chovat, když se je nutno jednat s transsexuálem, homosexuálem a podobně, protože je mu to trapné a proti mysli, když je jenom vidí na to, že ví, jak s ním má, a jenom si můžu vlastní zkušenosti, tak těžko. Velice mě se také s těmito lidmi jedná velmi, ale velmi obtížně, ano, protože... No tak možná mi potom biskup Timothy doplní. Tam je několik aspektů, které by člověk měl dodržet. První je, měl by se chránit, aby ten démon na něho neskočil a nepřišel, aby se mu nějak neotevřel zbytečně psíty nebo nějakým velkou takovou zdvořilostí nebo soucitem. Takže musí se sám chránit. To říkají Písmo svaté, že když k vám přichází někdo takový, tak mu ani ruku nepodejte. A potom druhé, samozřejmě třeba se na něho dívat jako na člověka, za kterého zemřel Kristus a který vlastně teďka nemocný v dané chvíli. A proto zachovat tu úctu k člověku, to je též potřebné. A druhé,
Pokud teda nemusím s ním jednat, tak teda jednat nebudu. Pokud musím nějak jednat ohledně práce nebo jiných těch, tak jenom to, co je potřebné. A samozřejmě pokud mám živou víru v Krista a mám tu možnost, tak je jemu třeba zvěstovat evangelium a vybídnout ho, aby uvěřil v Krista a on ho vysvobodí od této svázanosti démonem a že mu dá svobodu a právě štěstí. No. Tak jak bych to nějak tak to viděl. Já bych ještě dodal, že by se, aspoň já to tak dělám, já nemůžu radit, ale dělám to tak, že když s těmito lidmi třeba na úřadech a je to vidět, že jsou to takovýto lidé, tak s nimi to jednání vedu co nejstrozeji a nejkratší z dobu, protože mi je to úplně fyzicky nepříjemné. Tak já tady mám ještě jeden dotaz od paní Evy ze severních Čech, která píše, prosila bych ještě pány biskupy o praktickou radu. Samozřejmě kromě víry v Boha a modlitbu, co můžeme my matky dělat k obraně svých dětí a rodiny, až bude, nedej bože, v platnosti tato ďábelská smlouva. Děkuji, Eva. Tak ona velmi důležitá je právě výchova dětí. Totiž to na mnohé věci už děti je možné dopredu připravit, a tým, že oni budou mít zdravý pohled sami na seba a přijmu to, že jsou buď chlapec alebo dievča a budou prirodzené rásť, budou mít prirodzené myslení a k tomu ještě Boží milost, aby vlastně mali osobný vzťah k Pánovi Ježíšovi. To jsou nejlepší předpoklady k tomu, aby na to ťažké období, či v škole, či na ulici, alebo kdekoliv, zvládli velmi dobře. Ako tam je mnoho oblastí, kde může být ten útok na děti velmi silný. Může to být v škole, kde už tvrdá genderová ideologie a sexuální výchova jim nedá pokoj. A vtedy treba skutečně velmi intenzivně komunikovat s dětmi a nebát se jim radit, nebát se jim pomoct, nebát se jich zastát v škole a zajavit velmi jasně, že si neprajete, aby prirodzene zvážiť, jakým spôsobom to povedať, aby vaše deti a ich mozg neboli premývané nejakou genderovou ideológiou. Spôsob, akým to budete prezentovať prirodzene, za to treba sa už modliť, aby ste to urobili dostatočne jasne, razantne, no na druhej strane tak, aby v podstate ste zároveň boli chránení. Že do istej miery. Prirodzene musíte čakať negatívnu reakciu. Najhorším radcom je ale strach. To znamená báť sa každého kroku a báť sa chrániť svoje deti. To by bolo to najhoršie, čo by bolo. Potom ďalšia vec, dôležitá vec je, rodičia, ktorí majú v týchto veciach jasno, musia tvoriť spoločenstvo. To znamená, musia byť ochotní podporovať jedni druhých a musia mať napríklad aj občianske združenia, ktoré sú ochotné zastávať sa ich práv a ktoré sú ochotné ísť do tuhého boja a jednoducho nebáť sa ísť proti tomuto systému totalitnému a proti genderovej ideológii. To sú len také veľmi základné rady, akože to by chcelo oveľa obsiahlejšie. Ja bych jenom dodal, že nás čeká opravdu velmi, ale velmi obtížná doba a obávám se, že se do ní dostaneme a proto je potřeba, aby se lidé nejenom, co se týče dětí, samozřejmě tam především, ale i co se týče dalšího občanského života ve svobodné, zatím ještě trochu svobodné společnosti, tak abychom se mohli bránit, je potřeba se sdružovat. Je potřeba vědět a předpokládat, že veškeré vymoženosti technické, komunikační jedním kliknutím vypnou. Proto je potřeba, abychom si dávali adresy, abychom pomalu přecházeli zase na písemný styk, protože přece jenom v tom písemném styku to není tak sledované, abychom věděli, kde se eventuálně sejdeme, kdyby jsme se nemohli dovolat, protože vážení, jeden z hlavních strategických bojů bude boj o přerušení komunikace. Zruší, zavřou internet,
když bude potom potřeba, vypnout telefonní sítě. A my a všichni lidé, kteří to myslí s naší vlastní postivě, bychom o sobě měli vědět. Měli bychom znát, nedělat, prosím vás, seznamy. To seznamy se vždycky i za konspirace, za války prozradili. Nedělat seznamy. Ale je nejlépe, říká se tomu skupina tří, abyste věděli o dvou svých přátelích, oni o dalších dvou, a pokud by bylo potřeba se někam svolat, tak si předem říci, sejdeme se, kdyby se přestalo komunikovat, tak se sejdeme tam a tam v tolik hodin. A toto setkání by měli všichni vědět. Jedině tak se tomu můžeme bránit, protože naše technické vymoženosti jsou tak velice, velice zranitelné, že stačí vypnout proud a máme konec. Takže já se omlouvám, že jsem do toho vkročil. Já si myslím, že to ale důležité a že tuto otázku určitě budeme v budoucnu velmi řešit. Co by na to, pánové biskupové? Tak samozřejmě, že teďka je všechno spojené i s elektrikou, s plynem, s vodou, takže kdyby i byla válka, což je velmi pravděpodobné, že to lidstvo už je tak na tom zlé, že chtějí bojovat mezi sebou, tak když padne bomba, tak všechny ty sítě jsou přerušeny. A nebude ani světlo, ani internet, když nebude. To nemusí někdo dělat i úmyslně, to prostě jen samotným faktem, že nastane nějaké bojové ty podmínky. Máme tady telefon. Tak dobrý večer, můžu mluvit? Pánové biskupové, máme telefon, já ho pustím, ano? Ano. Prosím, pane Pavle. Už mě poznáváte. Dobrý večer. Kapela, paní Zikmundová, paní biskupové. Já bych měl trošku poslouchat Pavel Valenta. Měl bych takový tři otázky. Nedávno jsem četl, že odborníci z Melbourne University z Austrálie v časopisu Journal of Medical Ethics uvádí, že matky by měly mít právo ukončit život novorozence v rámci nové koncepce potraty po narození. A uvádí tam, že by měly být povoleny v případech, kdy se dítě narodí s těžkým postižením, což relativně to chápu, ale to, ta druhá podmínka, že by měly i v případě, že matka není ochotná se starat o dítě, což bych chápal skoro až spartiansky. Tak to je první otázka, jestli by se k tomu páni biskupové mohli vyjádřit. A pak jsem se dočet zajímavý článek, nebo viděl jsem video, že profesor Giulio Fanti, to je takový z univerzity v Padově v Itálii, že vytvořil 3D podobiznu Ježíše na základě turínského plátna. Bylo to někdy, myslím, začátkem roku v březnu, nějak tak se to uvádělo. A pak poslední, že v poslanecké sněmovně v parlamentu v České republice byla přidávaná v květnu, myslím, 2018 petice osňacích homosexuálů, který podpořili ANO a Piráti. Ve velké míře. A jinak měla ta petice 68 tisíc hlasů, což je hodně teda. Ano. Tak jestli by se k tomu páni biskupové mohli vyjádřit. Děkuju moc krát. Naschledanou. Děkujeme taky. Naschledanou. Tak já ještě dodám k té Austrálii, tomu prvnímu dotazu. Tam se dokonce jednalo o tom, že by mohly matky po porodu beztrestně zabít novorozence. Ano, my jsme to taky četli. My jsme to taky už ve zprávách měli, takže pánové, jestli byste se k tomu z vašeho hlediska církevního, pro nás z lidského hlediska je to naprosto nepřijatelné a z božího hlediska si myslím, že to je snad na inkvizici úplně. Tak samozřejmě, protože lidský život počíná už v lůně matky, když se spojí gameta se zygotou, tak už je ten zárodek, to už je člověk geneticky, který se odlišuje od všech jiných zvířat a matka má právo počít dítě a vlastně otec i matka spolu s Bohem, Bůh vlastně spolu s ním tvoří nového člověka a matka už nemá právo ani ve svém lůně
ho zničit. To není její tělo. To je člověk, který je samostatný a proto ani v Luně není možné dělat potrat. To je prostě vražda. A tím více, když ho narodí, Bůh dává život a nikdo nemá právo ten život vzít. Podobně i eutanazie je hřích, který vlastně zbavuje člověka a potom spásy, kdyby to udělal. Takže kategoricky jasně Ježíš říká životu ano a nedovoluje, aby člověk zabíjel dítě jak v lůně od samého momentu početí, tak kdykoliv jindy a tím více po porodu, tak to je prostě... Ale znovu, kde se to vzalo normálně v matce, je touha milovat dítě, být s dítětem, prostě, aby matka zabila dítě, to je nepochopitelné, to je nenormální. A přesto to se děje. Ten druhý dotaz zněl, zdali, co říkáte tomu, že profesor v té Padově nějaký udělal 3D, to znamená počítačově, podobiznu Ježíše Krista podle turínského plátna. Já jsem kdysi četl, že turínské plátno vzniklo někdy ve 14. až 15. století podle nějaké chemické analýzy. Tak nevím, ale co říkáte tomuto panu profesorovi Spadovi, že podle turínského plátna vytvořil počítačově podobu Ježíše Krista? Tak podle vědecké analýzy turínské plátno nepochází z toho 12. a 13. století, ale pochází reálně z času Ježíša Krista. Je autentické a nesie reálně znaky toho, že tam Ježíšovo tělo skutečně v tomto plátně leželo. Já o tom nepochybujem. Prirodzene nie je to dogma, ale ja to vyznávam. Áno, verím, je to plátno, ktoré prikrývalo telo nášho pána Ježiša Krista. A to, že urobili 3D projekciu prakticky no, na dnešný deň technologicky je to už možné. Takže to asi k tomu toľko. Ale ja by som sa vrátil k tej prvej otázke. Existuje takzvaná posvetná línia, za ktorú by človek nemal nikdy prekročiť. A ňou je otázka ľudského života a ňou sú konkrétne morálne a duchovné princípy. Na dnešný deň ale vidíme, že tieto svetové elity vedia veľmi dobre, v úvodzovkách veľmi dobre, vždycky urobiť nejakú akciu, ktorou túto posvetnú líniu prekračujú a menia myslenie ľudí. To je otázka genderovej ideológie, to je otázka mnohých iných vecí, juvenilnej justície, to je otázka úmyselnej vraždy novonarodeného dieťaťa. Pretože to je pravý titul tzv. Potratu po narodení. To je úmyselná vražda novonarodeného dieťaťa. Za niečo také by mal byť ustanovený trest smrti. Pretože dopúšťať sa vraždy dieťaťa, ktoré je bezbranné, ktoré prišlo na svet, ktoré má svoju budúcnosť a zbaviť ho života. To je chladnokrvná vražda. Bohužiaľ, tieto ideologické elity a politické elity, ktoré dostávajú veľkú, alebo dostali veľkú mládu vo svete, oni robia presne tieto procesy, že ľuďom postupne likvidujú túto posvetnú líniu. Bohužiaľ, ako je mi ľúto všetkých, ktorí si nechajú túto posvetnú líniu zlikvidovať. Stanú sa otrokmi, stanú sa obeťami a stanú sa komplicmi týchto vražd. Pane biskupe, ja bych ešte dodal jednu vec. Ženy, ktoré by toto praktikovali, strácejí právo nazývať sa lidskou bytostí. Tak, teď bych ešte ten tretí dotaz, co posluchač Pavel měl a co říkáte na to, že do poslanecké sněmovny přišla petice za legální a legitimní sňatky homosexuálu a bylo tam 60 tisíc nebo 68 tisíc podpisů. To číslo, já jsem ho neznal, to číslo o té petici jsem věděl, ale je to pro mě docela zdrcující informace. 68 tisíc lidí by chtělo něco, co se příčí nejen božím, ale i přírodním zákonům. A jestliže se člověk narodí s handicapem,
třeba nemůže chodit, tak přece nemůže být mistrem světa v běhu na 100 metrů. Jestliže se někdo narodí nebo se stane homosexuálem, tak přece nemůže mít normální sňatek. Protože sňatek je založení, aspoň já to vidím takhle, založení rodiny a rodinu od nepaměti 100 000 let už od prvobytně pospolné společnosti tvořil vždycky muž, otec, žena, matka, dítě, syn anebo dítě, dcera. Nic jiného. Tak to udělal Bůh, tak to zařídila příroda. Tak, pánové, teď bych rád slyšel vaše názory. Tak zřejmě to svědčí o dvou věcech. První o tom, že zatím jsou peníze a znovu tlak prostě těch elit ze zahraničí. A druhá věc, to je bolestnější, že mnoho především mladých lidí je tak už tými masmediami ovlivněno, a že ztratili prakticky orientaci, co je dobro, co je zlo, co je pravda, co je lež. A neslyší ten hlas pravdy. To je bolestné. A tu je práce vlastně, jednak církve by měla být především práce církve, ale také školství, kultury a také znovu, aby mass media měli v rukách normální lidé. Ne lidé, kteří někdy pana prezidenta kritizují, že se vulgárně vyslovuje o těch, kteří mají v rukách mass media, a já teda se panu prezidentu vůbec nedivím, že tak o nich mluví, protože to, co oni jsou schopni, oni opravdu jsou schopni zabít lidskou duši těmi svými prostě promývaným mozku lžemi a manipulací, takže dělají z lidí prakticky takové po ukrajinsky tvarinky, to znamená, to je zvířatka bez svědomí, bez logiky, bez rozumu, kteří sami sebe vedou na porážku. Já tady mám telefon, tak abychom, slyšíme se, dobrý večer. Slyšíme se, zdravíme vás z Ukrajiny. Jenom bych prosil, stižte si rádio. A dobrý večer. A dobrý večer, ano. Tak, teď už je to lepší, už můžete hovořit, už vás uslyšíme. Prosím. Tak, chceme povzbudit aj vás, aj panu biskupu, že posloucháme regulárně vaše vysílání a že my podporujeme všetkým vaše aktivity a taky bojujeme podobný zápas o ochranu aj ukrajinského národa a bojujeme jako duchovnou spojení s otcami biskupami a v té linii, jakou provádíte vy vaše radio. Děkujeme. Tak chceme pozdravit a kdyby jsme všetky vydrželi spolu v tom boju. Ano, moc nás těšilo a zdravíme vás na Ukrajině a také vám držíme palce ve vašem boji. Děkujeme moc, že jste zavolali, to je opravdu milé. Pan biskup určitě řekne něco ukrajinsky? Může. Pane biskupe, mě to dějí? Tak, to my vás všich blahoslovujeme, děkujeme, že vy trimáte se, ještě vás máme. Sláva Jisusu Kristu. Sláva na věky Bohu. Takže díky moc a držíme vám ve vašem boji moc a moc palce a příští pořad bude věnován právě boji křesťanů na Ukrajině. Dneska jsme se k tomu nedostali. Tak ještě bychom možná mohli na to zabrousit, na tady to téma. Ne, to je téma na dlouho. Máme 5 minut do konce, to je téma na dlouho. Já vím, že jo, ale je to důležitá věc, která se teď děje na Ukrajině, kde konstantinopolský patriarcha Bartoloměj udělil nebo chce udělit autokefalii ukrajinské církvi pravoslavné. Je to tak? Jestli to říkám dobře? Říkáš to dobře, je to tak, ale není na to čas, Soni. Nezlob se na mě.
Takže to probereme, to příště. Protože to je téma minimálně na 300 hodiny. To se nedá odbít za 2 minuty. Dobře. Tak, ano. Tak jenom ještě jeden telefonát pro pány biskupy. Tak já vás zdravím, Pepo ze severu, a prosil bych o krátkej zkaz, protože ještě tady mám nějaký dotaz pro pány biskupy. Ano, krásný požehnaný večer. Zdravím pány biskupy. Já chci jenom poděkovat za krásný večer a chci říct, jak volala paní Jitka, tak to samý jsem měl před rokem, no, že taky jsem tady plakal a dneska už poslouchám jenom tu krásnou, čistou pravdu od pánu biskupu a všech chci pozdravit pány biskupy, pozdravuje můj syn. Děkujeme, Pepičku, děkujeme moc krát, dobrou. Já jsem právě myslel na Pepu severu, protože se známe, a právě na jeho syna, protože mě pozbudilo, že on svého syna vychovává pro tu budoucí dobu, aby až když přijde to zlo, aby ten syn stál a ne vzepřel se tomu a nepoddal se, aby viděl se dobro a co je zlo. A tak to je vlastně pro všechny rodiče teďka důležité, aby ty svoje děti vychovávali ve víře v Krista a ve víře prostě, aby stáli za pravdou, za dobrem a měli odvahu se postavit proti zlu. Tak tady mám další ze Slovenska dotaz. Dobrý večer, páni biskupovia. Čo poviete na nový návrh o manželstve, z kterého chcú vyčiarknúť vetu, že manželstvo tvorí muž a žena. Je to v parlamente na schválenie. Ďakujem, veriaca zo Slovenska. To je ve slovenském parlamentu, u našem to zatím ještě není. Tak v poslednej dobe ako veľmi silne sa zdvihli na liberálne kruhy ako progresívna strana, ako tzv. Progresívni kresťania a chcú presadiť systém liberálneho fašizmu, inak to neviem nazvať, aj do slovenského zákonodárstva. Jedna dôležitá vec. Pokiaľ Slováci sa nebudú modliť, pokiaľ nebudeme konať pokánie a pokiaľ sa nepostavíme za Božie princípy, za Boží zákon, tak to tam tí liberálni fašisti dostanú. Ja viem, že sú to tvrdé slova ohľadom liberálneho fašizmu, ale inak tendencie, prostriedky, spôsoby, akými oni dosahujú svoje ciele, sa ani nedá nazvať. Nedá sa to inak nazvať, máte pravdu. Cení? No, já s tím souhlasím. Takže já myslím, že bychom se měli s pány biskupy rozloučit. Tak dobře, tak já ještě tady něco řeknu. My jsme to dneska měli takové trudomyslné a ta doba opravdu není jednoduchá. Já bych vzpomněla na situaci, kdy začala druhá světová válka, kdy jsem v roce v březnu 1939 vtrhli i do už okleštěného českého státu Němci, obsadili to tady a tehdy si lidé mysleli, že tady bude tisíciletá třetí hříše. Vydrželo jim to 6 let. Nesmíme házet flinty do žita, protože nikdo neví, co bude, a musíme se opravdu modlit, abychom třeba těch 6 let, že bychom vydrželi a nesmíme propadat takové, jak bych to řekla, nicotnosti a pesimismu. Skepsi. A skepsi. Musíme prostě věřit tomu, že je v nás taková síla, že opravdu to dobro zvítězí. Já bych to řekl jinak. My musíme se islamizaci bránit všemi silami, kterými jsme schopni. Protože na rozdíl od nacismu, který byl zrůdný, nelidský, strašlivý, tak to byl to stát, byl to národ, který pocházel z Evropy. Vyznával stejnou kulturu, vyznával stejného Boha, i když jinak. Jenomže to, co vyznává islám, tak je naprosto rozdílné, nelidské, nekřesťanské. A tam, kde islám zvítězil,
tam už nikdy neskončil. Proto je tak nebezpečný a proto se mu musíme postavit teď, v tuhle chvíli a co nejvíc, protože nesmíme připustit, aby nás ovládl islám tak, jak ovládá západní Evropu. A jako nás ovládl konec konců nacismus. Tak, takže páni biskupy, já vám děkuji, že jste si na nás udělali čas. Téma na příští pořad, já si myslím, že bude o něco dříve než za měsíc, protože jsme nestačili probrat velmi závažné téma, které nastínila Soňa. Takže my se ozveme a nastíníme a budeme si popovídáme si o tom největším rozkolu pravoslavné církve za 1000 let, který se teď udál. Takže to je téma na příště. A ještě jednou vám já osobně děkuji za váš čas a za vaše krásná a moudrá slova, které jste tady pronesli. Tak já děkuji také. A ještě bych chtěla připomenout našim posluchačům právě ten pochod, který se bude konat v neděli 28. od 14:00 na Staroměstském náměstí u sochy Jana Husa. Takže kdo posloucháte a budete se chtít tohoto pochodu zúčastnit, tak jste vítáni. Říkám to dobře, páni biskupové? Velmi dobře. Takže já vám děkuju mnohokrát za krásná slova, za to, že jsme vás mohli slyšet, protože nám to pomáhá, dává nám to sílu všem a drží nás to dohromady. Je to taková soudržnost, která tady z toho ze všeho vyznívá a že už se zase těšíme, že příště vystoupíte a že budete zase s námi. Já vám děkuju moc. Vážení a milí posluchači, ještě, kdybyste byli tak laskaví, páni biskupové, a vyjádřili se k našim posluchačům. Já bych si možná o tom vladyka Metod požehnal. Ano. Vidím, že Bůh dává v této době poslání. A to v Kristovom duchu vzoprieť sa sile duchu Antikrista. Duch Antikrista to je multikulturalizmus. Duch Antikrista to je juvenilná justícia. Duch Antikrista to je genderová ideológia. Duch Antikrista to je odpadlictvo v súčasných kresťanských cirkvách. Boh nás vyzýva k mobilizácii na prvom mieste duchovnej. To znamená modlitba, pokánie, obnovenie živej viery a dôvery v Bohu. Boh svojich nikdy neopúšťa. Môže dopustiť skúšky. No ako hovorila Judita, oslavujem za to, že nás Boh vystavuje skúške. Preto, že nás miluje. Sme vystavení skúške, ale Boh nás volá k mobilizácii. Boh volá k mobilizácii Slovensko-Česko. Volá k mobilizácii českého lva, aby se probudil, aby byl chrabrý, mužný, aby nedovolil, aby byli rozdáveni jeho děti, ale aby žil. A to nejenom životem tady na zemi, ale životem svatým, který vede do nebeské vlasti, který nám Bůh připravil na nebesách. No, to prajem českému národu, aby skutečně dovolil, aby ho Bůh prebudil, aby Bohu dovolil, aby do něho vložil svojho ducha, aby ho robil živým, životaschopným a bojovným. Aby dokázal chránit svoje děti, chránit svoju historickou minulost, chránit svoju identitu. Děkujeme moc. Poprosím pana biskupa Metoděje. Tak já teď spolu s biskupem Timotejem a především patriarchou Eliášem, který se za nás modlí, který nás velmi má rád, český národ, i všechny slovanské národy, a velmi za nich takto prožívá a bojuje na modlitbě, opravdu bojuje na modlitbě, a tou mocí, kterou Bůh nám dal spolu s patriarchou Eliášem a všemi našimi prověrnými biskupy, teďka žehnáme českému
moravskému, slovenskému národu i všem slovanským národům tento odpor proti duchu Antikrista vešel do nich, aby nastalo duchovní vzkříšení, aby Kristus začal žít skrze víru ve vašich srdcích, to ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děkujeme mnohokrát. Děkuji vám i za všechny naše posluchače, za naše přátelé, za celou rodinu, za krásné chvíle, které jsme s vámi mohli strávit. A jak jsem říkala, tak těšíme se už na příště. Takže vážení a milí posluchači, to je od nás všechno, Vladimíre. Paní biskupové, já vám přeji, ať se vám vaše práce, vaše dílo daří. Přeji vám ze srdce vše jen to dobré a pro dnešek vám přeji příjemnou dobrou noc. Požehnanou noc. Požehnanou noc. Požehnanou. Tak a vážení posluchači, my se s vámi ze Soňou loučíme taky. Budete mít možnost poslouchat další pořady. Myslím, že něco si... Tam nějaké zprávy. Nějaké zprávy tam jsou od Soni připravené. A my se s vámi tedy už ze studia teď loučíme a přejeme vám taky dobrou noc a na závěr si pustíme nějakou písničku od Tomáše Ortela, protože ten je na naší lodi, na naší straně, je to vlastenec a bojuje za náš národ, za naši vlast, stejně jako my a jako páni biskupové. A potom už předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc. Dobrou noc.